Dobrý den, vítejte u sledování únorových zpráv, dnes s Vojtěchem Trčkou a Terkou Latnerovou. Zprávy podporují město Slavonice a Centrum pro budoucnost. Nejprve vám ukážeme rychlý přehled toho, co nás dnes čeká. Zacvičíme si jógu, užijeme si dětský karneval, vzděláme se na univerzitě 3. věku, zajedeme do Rakouska na tiskovou konferenci, poslechneme si zajímavou přednášku o banátu, zajdeme na hasičský ples, pobavíme se při masopustu a zaskáčeme si na trampolínách. Začátkem února proběhla v prostorách Institutu Slavonice tradiční jóga s indickým učitelem. Ve Slavonicích již po 14. proběhl kurz jógy. Lektorem byl indický učitel Ashwani, který vyučoval klasickou jógu a během 4 dnů řádně protáhl svalstvo účastníkům kurzu, kteří přijeli jak z celé České republiky, tak i ze zahraničí. Děti měly možnost vyřádit se na dětském karnevalu ve Slavonickém kulturáku. Zkusíme takhle protočit. V sobotu 11. února se ve Slavonickém kulturním domě uskutečnil dětský karneval. Ještě ani neodbyla 14. hodina a sál se již téměř celý zaplnil nejrůznějšími pohádkovými postavičkami, mezi kterými jsme mohli spatřit například víly, princezny, kočičky, čarodějnice, klauny, piráty, ale také makovou panenku, motýla Emanuela, červenou karkulku nebo malou včelku Máju, která k nám přilétla ze sousedního Mutišova. O celkovou zábavu se pak postaralo duo klaunů z divadla Kejkle, které k nám zavítalo z Brna. Dětičky byly po celé odpoledne zapojeni do nejrůznějších her, soutěží, tanečků a ani rodiče a prarodiče nebyli z těchto aktivit vynecháni. Balonkový klaun pak dětem rozdával balónky nejrůznějších tvarů, které si mohli odnést domů. Na závěr jsme se zeptali pár dětí, jak se jim tady líbilo a kdo jim pomáhal s výrobou kostýmů. Dobře. Za kočičku. S maminkou a s tatínkem a s bráškem. Líbí se mi tady hodně. Ne, za tu pavoušnici. Za indiánku. Studenti virtuální univerzity 3. věku ze Slavonic zdárně promovali. 16. ledna proběhla historicky první promoce 17 slavonických seniorů v aule provozně ekonomické fakulty České zemědělské univerzity v Praze. Účastníci si odnesli osvědčení o absolutoriu univerzity 3. věku a 17. února jim na městském úřadě ve Slavonicích oficiálně pogratuloval starosta města. Jsem moc rád, že něco takového tady zdárně vlastně provozujeme. Bylo to příjemné završení jejich 3letého studijního úsilí, avšak skupina pokračuje dál ve studiu spolu s dalšími zájemci. Tento semestr probírají české dějiny a jejich souvislosti. Přinášíme vám také krátký pohled k sousedům do Rakouska. V pátek 17. února se 19 obcí regionu Thailand sešlo na tiskové konferenci na městském úřadě ve Weidhofenu, kde oznámili dokončení 111-kilometrové cyklistické stezky Thaya Runde, která zasahuje i přes hranici k nám do Slavonic. Zároveň představili trojazyčnou brožuru pro mezinárodní propagaci této turistické atrakce, která obsahuje informace v němčině, angličtině, ale i češtině. Začátkem léta pak proběhne i oficiální otevření pro veřejnost. Poslední pátek v měsíci, což vyšlo na 24. února, proběhlo ve Spolkovém domě zajímavé vyprávění Tondy Žampacha o krajanech v rumunském Banátu. Během přestávky bylo možné ochutnat rumunské speciality. Přednáška je o našem pobytu v rumunském Banátu, v českých vesnicích, kde už za ty roky to kontaktu tam máme i nějakou síť přátel, takže se tam vlastně potřebujeme jako ve známém prostředí, v českém prostředí, což je 1000 kilometrů od domova, takové docela příjemné a milé. Já jsem tam byl 4krát a
postupně tam vždycky vozím nějaké další přátele, takže se to tak jako vždycky střídá. Prostě po každé se mnou jede někdo jiný. Nejvíc mě tam jako a mile překvapila taková ta srdečnost těch lidí, kdy prostě si na nic jako nehrají a ochotně navazují kontakt, což je v našem prostředí už dost vzácné. Koncem února se konal hasičský ples. V sobotu 25. února se v Kulturním domě ve Slavonicích uskutečnil hasičský ples, který připravilo místní sdružení dobrovolných hasičů ve spolupráci s městem. Kolem 8 hodiny byl sál již téměř celý zaplněn a zhruba o půl hodiny později byla i tombola zcela vyprodaná. Tančilo se až do brzkých ranních hodin, a to za doprovodu hudebních skupin Malá jemnická kapela a Kalíšci. Komu během tance vyhládlo, mohl ochutnat výbornou hasičskou kuchyni. Sdružení dobrovolných hasičů děkuje všem sponzorům, kteří svými dary přispěli do tomboly, a děkují také všem, kteří se přišli pobavit. Poslední únorový den se náměstí naplnilo originálními maskami a všichni oslavovali masopust. Pan starosta umožnil maskám vstup na náměstí a ti pak obcházeli místní obchodníky. Pane starosto náš vážený, přišli jsme vás prosit o povolení, zda by masopustný průvod ve městě mohl projít a nějakou taškařici také stropit. Protože je dneska masopustní úterý a procházejí maškary po městech, po vesnicích, tak my už hodně let tento průvod děláme taky. Takže je dobře, že myslím, že se to ujmulo ta tradice tady ve Slavonicích a že je to dobře, že se lidé dokáží i ve všední den docela dobře pobavit. Děluju povolení ke vstupu, to už jste si ostatně vzali a spolíhám na strážníka. Za sportem ve Slavonicích můžete mimo jiné zajít na skákání na trampolínách, které probíhá v tělocvičně základní školy. Cvičení na trampolínkách probíhá ve Slavonicích na základní škole v tělocvičně, vždy v pondělí a v pátek od 18:00. Hodinku tady cvičíme na trampolínkách a posilujeme všechny břišní, zádové svalstvo. Jste všichni srdečně zváni. K dispozici máme 12 trampolínek, takže je nutné si místečko vždy před cvičením rezervovat. Můžete buď to na moje telefonní číslo nebo na facebookové stránky. To byl stručný přehled vybraných událostí za únor. A nyní vám řekneme, co zajímavého můžete navštívit ve Slavonicích v březnu. Již brzy začíná oslava Mezinárodního dne žen, která se uskuteční v sobotu 4. března v Kulturním domě ve Slavonicích. Tak bych chtěl pozvat na oslavu Mezinárodního dne žen, kterou pořádá město Slavonice ve spolupráci s Městským výborem Komunistické strany Čech a Moravy ve 14 hodin v sobotu 4. v Kulturáku. Čeká vás bohatá tombola a perfektní zábava. Město Slavonice a Centrum pro budoucnost srdečně zvou všechny na filmový festival Expediční kamera, který se bude konat 17. března od 6 hodin večer v kinosále Institutu Slavonice. Plné vstupné vyjde na 80 korun a zlevněné je za 60. Zároveň bychom vás rádi pozvali na další cestovatelskou besedu, a to v pátek 31. března od 7 hodin večer ve Spolkovém domě. Jakubcovi z Dačic budou vyprávět o Mongolsku. A pokud byste si chtěli procvičovat angličtinu, chtěli bychom vás pozvat s mojí ženou k nám domů na konverzaci pro začátečníky. Pravidelně každé úterý od 6 do půl 8 večer, pro mladé od 14 do 24 let za 50 korun a každý čtvrtek od 6 do půl 8 večer pro starší 25 let za 80 korun. Je třeba se předem přihlásit na telefonním čísle 733 765 056, protože kapacity jsou omezené.
I welcome you to come in this place, in our house, from Wojta and me, and we will start here an English club, what means that we will speak English with each other, we will do fun activities, nice games, we will watch movies, and we will mainly speak English. Bazarek Kapička bude rozdávat balíčky jídla, sociálních potřeb a drogerie lidem ve finanční tísni, matkám samoživitelkám a sociálně slabším rodinám, splňujícím určitá kritéria, a to každý čtvrtek od 16 do 18 hodin. Součástí je i anonymní poradenství se sociální pracovnicí. V sobotu od 14 do 17 hodin probíhá také darování oblečení, které se neprodalo během 2 až 3 týdnů. A na samotný závěr bychom se krátce vrátili k masopustu, jehož součástí je i vybírání příspěvků do kasičky a jak sami můžete vidět, do průvodu se vmísila neznámá parta v bílých čepicích, která také vybírala a pomáhala chránit atmosféru masopustu. To je vše z únorových zpráv. Děkujeme za sledovanost, přejeme krásné prožití přicházejícího jara a za měsíc znovu na viděnou. Na viděnou.